Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Pro tento týden jsme připravili následující reportáže. Nejdříve vám ukážeme, jaké jsou rozdíly mezi námi a sousedním Bavorskem. Podíváme se na akci s názvem Zdravé jídlo ve zdravém městě. V Kašperských horách si připomněli 170 let od narození spisovatele Šumavy Karla Klostermana. Nestárnoucí legenda Petr Janda a skupina Olympik přijeli do Klatov. Na Vepřové hody v Janovicích nad Úhlavou dorazil i Železný zekon. Již 20 let působí divadelní kroužek při základní škole ve Švihově. Známý zpěvák Marek Ztracený zaspíval na sjezdovce na Špičáku. Na závěr zpráv vám představíme úspěšnou snowboard krosařku Gabrielu Krusovou z Klatov. Pokud jste se minulý týden nebáli, můžete nyní zhlédnout druhý díl hororové komedie Pozor, zlej pes Baskervilskej v podání divadla Buřina z Příchovic. To opatrný, Šerloku. Krásný. Šerloku. Liupin, co ty tady? To je má Liupin. Je ze Šumavy, z Čech, ze Železní Ruby. No. A tohle? To je naše Bobika. Ale ne Bobika, tohle. No to by tvoje, to by hezký. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vám ukážeme, co jste ještě neviděli. Vystoupení Blechy a Rabely. Zjede jako hasič tady pod Tyčinou a zde, vážené kluku, před touto ledovou plochou si Blecha a Rabela obuje brusle a zde uvidíte dvojky od pichuty, ještě tam není. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Skupina Poetika chystá velkou bombu. Budeme mít písničku společně s kapelou Coldplay. Což je sice blbost, ale chtěli jsme, abyste se dívali. Ve filmu z archivu se vrátíme na módní show do Švihova. Je pro vás připravena druhá část. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.